Každý rok se s bratry snažíme podniknout aspoň jednodenní výlet. Teď se také blíží konec prázdnin a mnozí z nás podnikali výlety. Byli jsme v Tatrách například s rodinou, v Českém ráji, různé místa jsme navštívili. Takže si to každý umíme představit, jaké to je někam cestovat, někde být, udělat nějaký výlet. A co se stane během toho, když jsme na výletě, je, že se zastavíme. Otevřeme mapu, nebo v dnešní době mapy.cz, mapu sebou už málo kdo nosí, a podíváme se na to, odkud přicházíme, kde teď právě jsme a kam půjdeme dál, co následuje, co nás bude čekat. Stejným způsobem bych chtěl uvést i vlastně dneska, o čem budeme mluvit. Odkud jdeme, co předcházelo tomu, co čteme, jaké verše jsme už prošli, v jaké knize se vůbec nacházíme, kde jsme teď, kam jsme došli a kam se posuneme dneska, co budeme číst dál, co bude dnešním textem. Chtěl bych uvést do kontextu zaprvé teda, kde jsme, o čem se bavíme, o čem mluvíme, co předchází dnešnímu textu, o čem jsme mluvili minule, o čem mluvil například Tomas, tady když byl minulý týden Tomas Giebel. Uděláme to tak, že udělám krátké opakování těch veršů předchozích a pak se posuneme o dnešní verš dál. A nakonec, jako na procházce také zjistíme, teda kam jdeme, ale tak také musíme zjistit, co to vlastně znamená, kam teda musíme vykročit, co to, jak to aplikuju na sebe v podstatě. A stejně tak, jak aplikuju to, co jsme četli i na sebe dneska. Takže kontext je, že jsme v Novém zákoně, jsme v knize Římanům. Autorem této knihy je Pavel. Pavel ještě nebyl v Římě, ještě nebyl v církvi v Římě a touží potom navštívit tu církev, která vzniká v Římě. Skrze dopis komunikuje s Římem a Řím v tu dobu je centrum všeho dění vlastně ve světě. Ať už je to umění, ať už je to architektura, ať už je to náboženství, všechno, co se děje, co se odehrává, děje se v Římě. Tam vzniká sbor, tam vzniká církev, které Pavel píše. My máme tu příležitost, tu možnost nahlédnout do těch řádků, do toho textu, který Pavel píše, jak Pavel píše, jak je oslovuje, jak se s nimi baví. A říká jim to nejdůležitější. Říká jim to úplně nejdůležitější, co jim může říkat. Píše jim o evangeliu. To je vlastně celý úvod, takže nacházíme se v první kapitole listu Římanům. A celý úvod do jeho dopisu je prvních 17 veršů, by se dalo říct. Je to opravdu dlouhý úvod do toho celého dopisu, nezvykle dlouhý i na Pavla. Ale v těch prvních 17 verších shrnuje úplně to nejdůležitější, co by komukoliv mohl psát. Je to důležité nejenom pro církev v Římě, ale i pro nás. Evangelium. Co je význam evangelia? Co to vůbec je? Říkal jsem to zpátky nějakou dobu, že R.C. Sproul byl jeden z velkých amerických teologů, kazatelů, a on vyučoval na jedné vysoké škole v Americe, vyučoval doktorský program, kde měl teologii, měl tam samé lidi z celého světa, kteří se sjížděli k jeho, na jeho hodiny, na jeho lekce, protože chtěli pod ním studovat. A říkal, že v prvních věcí, které se jich ptal, je, že každému dal kus papírku a chtěl, aby každý napsal krátce, jednoduše, bez okecávání, co to je evangelium. O co se jedná? Co to je vůbec? A říkal, že měl mnoho odpovědí. Měl spoustu odpovědí, různé odpovědi. A říkal, že často byl rád, když mohl dosáhnout 10% úspěšnosti vůbec toho jednoduše, co to vlastně je. Říkal, že měl různé odpovědi, dobré odpovědi, skvělé odpovědi, ale to jádro tam často, často chybělo. Význam evangelia je, že to je dobrá zpráva.
dobrá zpráva o naší záchraně skrze jedině Ježíše Krista. Ježíš Kristus je jedině a jediná cesta k naší záchraně. O tom píše Pavel nejenom v podstatě listu Římanům, ale i nám. V tom se nacházíme. Na závěr jsme také četli i o nějakých charakteristikách toho dopisu, jak Pavel k ním, jak píše do toho, do Říma, že chce povzbudit, vyvyšuje jich ovoce ducha, není sebestředný, chce jim posloužit, těší se na to, že by mohl on je navštívit a navzájem se můžou povzbudit skrze jejich víru. Když se teda už konkrétně dostanu do veršů, které jsme procházeli minule, tak to byly verše v první kapitole 14 až 17. Tyto verše procházel Tomáš minule a vlastně důvod, proč to chci opakovat, proč to se tomu chci zase vrátit, je, protože to uvádí i kontext do dnešního textu, o čem bude mluvit. Mluvíme o tom, že potřebujeme záchranu. A také důvod, proč o tom mluvím, je, protože nevím, že potřebuji záchranu, pokud nevidím, že potřebuju vůbec nějakou záchranu. Nevím, že potřebuji záchranný kruh, dokud nepoznám, že se topím. Potřebuju nejdříve poznat, že vůbec mám nějaký problém, než začnu usilovat o záchranu. K tomu se všemu ještě dostanu, ale přečteme si teda teď závěr toho úvodu, který Pavel píše do listu Říma, do Říma, a to jsou verše 14 až 17. Takže list Římanům, první kapitola, verše 14 až 17. Jsem dlužníkem Řeků i barbarů, moudrých i nevědomých. A tak, pokud to záleží na mě, toužím posloužit evangeliem i vám, kteří jste v Římě. Nestydím se za evangelium, neboť je to boží moc k záchraně pro každého, kdo věří. Předně pro Žida, ale i pro Řeka. V něm se zjevuje boží spravedlnost z víry k víře. Jak je napsáno, spravedlivý z víry bude živ. Je tady toho opravdu hodně, co bychom mohli číst, co bychom mohli už o tom mluvit. Minule jsme tady měli Tomase, který to celý prošel. Věnuju tomu jenom teď času, protože se chci dostat dál, chci pokročit dál. Ale jak jsem říkal na začátku, tak otvíráme mapu, chceme vidět, co tomu předcházelo, tomu, kde teď jsme a kam jdeme dál, co pokračuje. Evangelium je to, co pohání Pavla. Je to to, co dává směr, smysl jeho životu. Je to jako motor v autě. Když kluci se bavíme o autech, tak neříkáme, jo, to je modrý auto, to je černý auto. Odevřeme motor a řekneme, jo, to má tolik a tolik kilowatt a to je osmiválec a tak dále. Chceme zjistit, co to pohání, co to pohání to auto. Co je, co tomu dodává sílu. A to je, co pohání Pavla. Evangelium. Evangelium je jeho motorem. Evangelium je to, co ho pohání. A on říká, jsem dlužníkem Řeků i barbarů, moudrých i nevědomých. Tak začíná dnešní text. Co znamená dlužníkem? Proč jim něco jako dluží? Když tam ještě nebyl. Když tě ještě nenavštívil. To se bojí nějaké řecké mafie, která tam je, nebo nějakých barbarů, kteří ho přepadnou a on jim dluží nějaké peníze a proto se tam třeba ještě nedostal. Proč dluží? Co to znamená dluží? Uděláme nejdřív krok zpátky a vysvětlíme si, co to znamená někomu vlastně něco dlužit. Když si půjčím od Vojty peníze, řeknu, prosím tě, potřebuji tisícovku, tak mi dá tisícovku. A tím to nekončí. Nekončí to tím, že mi dá ty peníze, ale já mu ty peníze musím také vrátit, pokud se nějak nedomluvíme jinak, ale to, že mi to půjčí ty peníze, tak já musím mu je vrátit. Dluží mu, jsem jemu dlužníkem. To je jeden způsob, jak můžu někomu dlužit. A další způsob
jak se můžu vlastně dostat mezi dvě strany, je, když mi Vojta půjčí peníze a řekne, nebo svěří peníze a řekne, dej je Danielovi. Mám vzít ty peníze a mám je dát Danielovi. Teď jsem mezi vlastně dvěma stranama. Já ty peníze mám a já je dlužím Danielovi. Já teď dlužím ty peníze Danielovi, ale protože to jsou Vojtovi peníze, tak já jsem zodpovědný jemu za to, že to udělám. Jsem mezi něma. Jsem uprostřed. Dlužím v podstatě Danielovi peníze, ale dlužím i Vojtovi to, že s něma naložím tak, jak mi je svěřil. Pavel má svěřené evangelium. Bůh svěřil Pavlovi evangelium a on říká, že ho dluží lidem v Římě. Já jim ho dlužím. Dlužím vám, jsem dlužníkem Řeků i barbarů. A kdo to jsou Řeci a barbaři? Řeci, ty nejsou místní v Římě. Jsou z Řecka a pravděpodobně jsou přistěhovalci do Říma. A barbaři, to byli nevzdělaní barbaři. Barbaři, kteří žili úplně pod nějakou životní úrovní a nepatřili také do toho centra, do vzdělání, do centra vzdělání a umění Říma. Ale říká, těmto lidem, těmto nepravděpodobným lidem, já dlužím evangelium. Já dlužím evangelium. Mě ho Bůh svěřil, já jsem zodpovědný za to, jak s ním naložím a dlužím ho Řekům i barbarům. Ano, dluží ho samozřejmě i Římu. Dluží to každému v Římě. Ale stejně jako Ježíš nepřišel zachránit farizeje, lidi, kteří usilovali celý život nějak naplnit svými skutky Ježíšovo nějaké povolání, boží zákon, Ježíš přišel zachránit ty nejméně pravděpodobné lidi. Ty nejméně pravděpodobné lidi. Koho si vybíral jako své učedníky? Nevybíral si tohodle farizeje a tohodle učence, tohodle člověka, který celý život četl písmo a uměl naspamět celého Izajáše. Jako své učedníky si vybírá lidi jako Petra, lidi, jako, kteří jsou rybáři, lidi, kteří vyrábí stany. Nejméně pravděpodobné lidi si vybírá a pro ně přišel. Pro ně přišel a je i přišel zachránit. Jsem dlužníkem Řeků i barbarů, moudrých i nevědomých. A tak, pokud to záleží na mě, toužím posloužit evangelium i vám, kteří jste v Římě. Touží potom přijít do Říma, touží potom jim posloužit evangelium. Jsme jako Pavel také. Ne v tom, jakou moudrost měl, jakou znalost měl, jakou pokoru měl, ale to, že máme také svěřené evangelium. Pokud jsi skutečný věřící, pokud jsi skutečně proměněný mocí evangelia, mocí Ježíše Krista, tak máš svěřené evangelium. Není to něco, co bychom si měli uchovat a schovat pro sebe, nechat si ho, říct, dobrý, jsem zachráněný, je to skvělý. Ale máme ho svěřené a není to jenom pro naši záchranu, ale máme se také o tom sdílet. Máme také říkat, sdílet se o to, co nás proměnilo. Sdílej se o to, nepromarni příležitosti, nepromarni příležitosti, které ti Bůh očividně dal do cesty. Na konci své služby, například v Efezu, říká Pavel, že nenese zodpovědnost za to, nenese zodpovědnost za ně, takhle. Říká, že nenese za ně zodpovědnost. Nenese zodpovědnost za ně, protože on udělal vše, co mohl, aby se sdílel o evangelium. Řekl jim ho. Neuchovával si ho pro sebe. Evangelium jim řekl. A říká v dalším verši, nestydím se za to. V 16. verši, nestydím se za evangelium, neboť je to boží moc k záchraně.
Nedávno jsme měli svědectví a to také je veřejný projev toho, co Bůh udělal v životě těch lidí. Veřejné vyznání, proměny, kterou způsobil Bůh v životě někoho. A nestydím se za to. Nechci vám tady říkat, jak dokonale já něco takového zvládám. Já naopak se považuji za někoho, kdo by určitě si tady mohl sednout a poslouchat to také. A připomínat si, jak bych já neměl často čekat na to, až zavane správný vítr, až bude správná příležitost, správné světlo a tohle, a teď něco není, a asi se nebudu sdílet, asi nebudu říkat to, co bych správně měl. Berme si příklad od Pavla. Pavel nám dává příklad, když říká, nestydím se za to, nestydím se za evangelium, nestydí se za to, co ho pohání, za to, co proměnilo jeho život, za to nejdůležitější, co jim může psát, což je evangelium. Proč? Proč tomu tak je? Další důvod pro to je, protože to, jestli je někdo zachráněný, tak to není Pavlova moc, aby byl zachráněný. Není to moje moc, není to, jak to řekneme, není to nutně, jak přistupujeme. Ale je to Boží moc k záchraně, verš 16. Neboť je to Boží moc k záchraně. O, jakou radost mám často, že když odcházím z nějakého rozhovoru a říkám si, to jsem mohl říct líp, to jsem měl udělat jinak, a tak dále, a tak dále. Konec konců, ale mám utěšení v tom, že pokud ten člověk skutečně bude zachráněný, tak není na mě, ale je na Bohu. Proč? Protože to je Boží moc k záchraně. Jsem přesvědčen o tom, že to není jednoduché někomu svědčit. Dokonce jsem přesvědčen o tom, že to není, je mnohem jednodušší jet někam, ať už na misi, do jiného města, navštívit nějaké místo a tam svědčit, než svědčit svým blízkým. Proč? Protože konec konců, když někam jedu, nějaké místo navštívím a tam se sdílím, tam šířím evangelium, tak konec konců ten rozhovor může skončit a už se třeba nikdy neuvidíme, už to nemusí nějak navázat. Ale s lidmi v našem okolí, s nimi se setkáváme každý den. Lidi v práci, rodina. Věřím, že to je těžší svědčit jim, a není to určitě jednoduché. Přesto to máme dělat. Přesto máme svěřené evangelium. Stejně jako Pavel má svěřené evangelium a říká, že ho dluží těm lidem v Římě, Řekům i barbarům. Stejně tak my, ať je to těžké, tak dlužíme evangelium lidem okolo nás. Nedlužíme ho jenom v neděli. Nejsme proměněni evangelium jenom v neděli. Nejenom ráno od 7 do 9. Ne, 24-7 hodin denně. 24-7 dní v týdnu. Je evangelium něco, co proměnilo náš život a co je něco, co bychom také, o co bychom se měli sdílet. V Římě byla tvrdá půda. Bylo to centrum všeho dění, umění, architektury, ale i náboženství. Byly tam známé římské bohy, mnohobožství, všechny kulty, které tam vznikaly. A určitě i v Římě byla tvrdá půda. I tak můžeme my mít v našem životě Řím jako oblast, která je tvrdá. Oblast lidí, přátel, příbuzných, kamarádů, kde je to tvrdé jim svědčit. Kde je tvůj Řím? Kde je oblast lidí, přátel, kamarádů, kolegů, kde by si mohl svědčit, kde by si měl svědčit? Buďme ale povzbuzeni tím, že to není z nás, není to naše moc evangelia, ale je to Boží moc k spasení. Neodepisujme někoho dřív, než jsme s ním vůbec mluvili. To také často dělám, že si říkám,
Stejně to nic nepromění, stejně se nic nezmění. Teď je to boží moc ke spasení. Takový verš, který mě často napadá, je verš o kameni. Je to ze Starého zákona Ezekiel 36:26. Je napsáno, že dám vám nové srdce. Člověku, který je spasený, dám nové srdce. Teď máte srdce z kamene a dám vám masité srdce. Srdce, které je masité. Každý si asi umí představit, co je kámen, jak vypadá kámen. Máme ho tady. Když vidíme kámen, když si představíme kámen, vezmeme kámen do ruky, tak je často chladný, tvrdý. Neřekli bychom, že tam je nějaký život v tom. Přesně, ale takové srdce, které je tak tvrdé, kamenné, zatvrzelé, studené, chladné, bez života, může Bůh vzít a proměnit to srdce, které je masité, které žije, které tepe, které pumpuje mnohokrát za minutu krev. Když vezmeme kámen do ruky, když příště vezmete kámen do ruky, podíváte se na něj a ucítíte, jak je chladný, tak si můžeme říct, že i takovouhle věc Bůh může vzít a proměnit v něco živého. To je boží moc. To není jenom moc, síla, fyziky, ale je to boží moc. Ne tvoje. Nastane změna v životě. Promění kamenné srdce, srdce, které je chladné, zatvrzelé, v srdce, které je masité. Už jsem strávil dlouho nad tím textem déle, než jsem teď chtěl, ale už jenom na závěr v tom 17. říká, v něm se zjevuje boží spravedlnost z víry k víře, jak je napsáno, spravedlivý z víry bude živ. To slovo spravedlivý vychází z toho, že je nějaký standard. Když například ve škole, nebo když stavaři stavíme domy, tak máme často referenční budova, se tomu říká budova, nějaký standard, jaké fyzikální, tepelně fyzikální a statické a tak dále. Vlastnosti by ta budova měla být. A když stavíme novou budovu, když stavíme něco nového, tak se tím standardem snažíme vyrovnat té budově, kterou už máme, tomu standardu. Stejně tak my máme také standard. Standardem pro Boha je dokonalost. Proč? Protože Bůh sám o sobě je dokonalý, spravedlivý, bezchybný, bezhříšný. V 1. Janově, v 1. kapitole je napsáno, že Bůh je světlo a není v něm žádná tma. Takový je Bůh dokonalý. A my svou spravedlivostí v ideálním případě bychom se mu měli vyrovnat. Není ale nikdo, kdo by byl spravedlivý. To slovo spravedlnost dále pak Pavel popisuje ve 3. kapitole, kdy říká 3. kapitola 23. verš, všichni zhřešili a postrádají boží slávu. Ale jsou ospravedlňováni, zase to slovo spravedlnost, jsou ospravedlňováni zadarmo jeho milostí, skrze vykoupení, které je Ježíš Kristus. Na závěr pak také 26:26 říká, v čase boží schovivosti, což je dnes, a aby ukázal svou spravedlnost v nynějším čase, ukáže sám, jak je spravedlivý a ospravedlňuje toho, kdo žije z víry Ježíšovi. Všichni jsme hříšní. Každý je hříšný. Každý má přirozeně to kamenné srdce, ten kámen jako srdce. Každý je přirozeně daleko od boží slávy, od boží spravedlnosti. Jsme ale zdarma ospravedlňováni skrze evangelium, skrze moc Ježíše Krista, skrze tu boží moc, která dokáže takové kamenné srdce vzít a proměnit v masité srdce. V čase boží schovivosti, což je teď,
a aby ukázal svou spravedlnost v nynějším čase. Takže sám je spravedlivý, ospravedlňuje toho, kdo žije z víry Ježíše Krista. Nejenom, že Bůh nastavuje ten standard, jaký máme docílit, kam máme docílit, jaký máme být, ale také pošítá svého syna, Ježíše Krista, který nejenom je příkladem spravedlnosti, ale také zdarma ospravedlňuje. Posuneme se teda vlastně teď do dnešního textu vůbec, kam jsem se chtěl dostat, ale to celé mělo sloužit, jak jsem říkal na začátku, ta mapa, otevřeme mapu, podíváme se na to, co předcházelo, kde jsme, kde teď jsme a kam jdeme dál. Ale je to také důležité. Je to důležité uvést v kontext, pochopit vlastně, o co se jedná. Protože, jak jsem říkal, tak dokud nevidím, že se topím, tak nevidím, že potřebuji záchranný kruh. Dokud nevidím, že potřebuji nějakou záchranu, tak mi nějaká záchrana je úplně k ničemu. Je zbytečná. Verše 18 a 19 teda. Z první kapitoly Římanům. Boží hněv se zjevuje z nebe proti každé bezbožnosti a nepravosti lidí, kteří v nepravosti potlačují pravdu. Protože to, co lze o Bohu poznat, je jim zřejmé. Bůh jim to zjevil. Pavel teď dokončil svůj celý úvod do té knihy vlastně po verš 17. A teď začíná úplně novou kapitolu, novou oblast, nové téma. A to pokračuje minimálně do konce první kapitoly. Řekl bych, že to pokračuje i ještě dál do třetí kapitoly. A mluví o takovém tématu, o kterém se nemluví často. A přesto je velmi důležité. A to je Boží hněv. Bůh není někdo, kdo teď sedí pasivně, třeba na mráčku, kouká na nás, kouká na to, jak se tady nějak hýbeme, děláme, co děláme, jako kdybychom stáli nad mraveništěm a koukali, jak tam mravenci chodí všude a nesou ty klacíčky a lístečky. Takový Bůh není. Bůh se hněvá. Nejen zlobí, ale hněvá. Nesedí pasivně v nebi, ale protože je svatý a dokonalý, spravedlivý ve svém standardu, tak se hněvá proti všemu, co ten jeho standard nenaplní. Hněvá se proti hříchu. Kdyby tomu tak nebylo, tak není svatý. Kdyby tomu tak nebylo, tak není dokonalý. Nelíbí se mu to, co se děje. Nejenom, že se mu to nelíbí, nebo že se zlobí, on se hněvá. Boží hněv se zjevuje z nebe proti každé bezbožnosti a nepravosti lidí, kteří v nepravosti potlačují pravdu. Jedno známé kázání z Ameriky z 18. století od Jonathana Edwardse. A ten už jenom v tom názvu toho kázání si myslím, že dokonale popisuje, v jakém rozpoložení, jací jsme před Bohem. Na základě toho kázání pak byla napsána i tady krátká knížka. V angličtině to je Sinners in the Hands of an Angry God. V přeložení to je Hříšníci v rukách hněvajícího se Boha. Tací jsme před Bohem. V tom kázání to zdůrazňuje, že tací jsme před Bohem. Takový jsme. Když vezme do ruky jedno z těch mravenečků, nebo vezmeme nějakou kobylku, mouchu do ruky, tak s tou mouchou, s tím tvorem si můžeme dělat, co chceme. Je to v naší moci s tím udělat, co chceme. Tací jsme i před Bohem. Takový jsme před Bohem. Jsme hříšníci v jeho rukách. Hříšníci v rukách hněvajícího se Boha.
takový jsme před Bohem. Takový přirozeně jsme před Bohem. Přirozeně každý hříšný. Hříšný. Vše si zakládá na tom a staví na tom. Úplně vše. Myslím určitě úplně vše. Vše si zakládá a staví na tom, jaký má člověk, každý člověk, nejenom my, kdo tu sedíme, ale každý člověk, jaký on má vztah s Bohem. Každý má vztah s Bohem. Jenom někdo ho má špatný a zůstává v tom, jaký je. Jeden kazatel to přirovnal k dominu. To, jaký máme vztah s Bohem, je to první domino, které spadne a od toho se odvíjí všechno ostatní. Tím vše začíná. Jaký máš ty vztah s Bohem? Uvědomuješ si, že přirozeně jsi hříšný. Všichni jsme hříšní. A že Bůh se hněvá? Bůh se hněvá na bezbožnost, na věci, které nenaplňují jeho standard. A na závěr toho verše pak také říká, hněvá se proti lidem, kteří potlačují pravdu. Nechci o tom slyšet, nechci to teď rozebírat, já mám spoustu práce. Jo, asi na tom něco je. Nehoří mi, nehrozí mi nic, nepotřebuji to teď řešit. Takový přístup jsem často měl, než jsem uvěřil, já také, ale často narazíme na lidi, kteří takovýto přístup mají také. To, že potlačujeme pravdu, neznamená, že se to všechno najednou vyřeší. Takový příklad jsem uváděl také je, my máme dědu, ten je z Anglie, děda a babička žijou v Anglii, a tam řídí na, já bych řekl, na špatné straně silnice, ale kdyby nás chtěl navštívit, vezme své auto a přijede sem do Česka a kdyby přesto pokračoval na té špatné straně, na levé straně silnice a jel pořád na levé straně silnice a potlačoval tím tu pravdu toho, jak se v Česku má jezdit nebo v Evropě, tak se to nevyřeší. Tak se nic nevyřeší. Za chvilku nabourá. Sjede z trajektu a podle mě za pár metrů už nabourá do někoho. Protože jede na špatné straně silnice. Ale kdyby řekl, to mě nezajímá, já teď nemám na to čas, já pospíchám navštívit své vnuky, tak tím nic nevyřeší. Je to pořád pravda, že se nemá jezdit na téhle straně silnice. Tak je to i s námi. To, že se Bůh hněvá, to, že jsme hříšní, to, že se, jako Ježíš říkal ve svém prvním kázání, nebeské království a s tím Boží soud se blíží, to, že to potlačujeme, dáváme na stranu, neřešíme, tím se nic nevyřeší. Tím se nikam nedospějeme. Není to něco, co si můžeme říct, jo, za rok a dva měsíce, 7.9. možná budu mít čas na to si na to sednout a začít nad tím přemýšlet. Za rok nemusí vůbec být. Takového data se nemusíme vůbec dožít. Ať už přijde Boží soud, Boží království, nebo nějakou nečekanou událostí umřeme. Bůh se pořád ale ještě hněvá. Všichni jsme hříšní před Bohem. Všichni se topíme. Teď, když vidíme, že se topíme, tak teprv vidíme, jak obrovská vlastně Boží láska je, že posílá svého syna, že je záchrana, je cesta ven. Jan 3:16, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna. To nejcennější, to nejbližší, co člověk má, jsou jeho děti. Bůh posílá svého syna, aby zemřel na kříži za nás, aby tu nespravedlnost, tu nepravost vyrovnal.
Takový je Bůh. Spravedlivý, dokonalý. Ale nenávidí, hněvá se proti nepravosti. Takový je, ale je také milosrdný, láskyplný a proto posílá svého syna. My jsme Češi a my Češi často se snažíme najít takovou okliku, nějakou cestu okolo, jak nemusíme něco udělat. Nejlepší Češi jsou tací, kteří se vyznají v zákonech a můžou si najít nějakou mouchu v tom zákonu a udělat jo, tak přesně o milimetr jinak, o něco trošku jinak a tím naplnit to, co je požadováno. Já patřím těmto lidem také, když něco najdu a přijde mi to moc drahé, tak to snažím najít jinde na internetu. Snažím se to najít z Číny, na AliExpressu, snažím se najít levnější alternativu, snažím se to obejít nějak. Pokud něčeho chceme ale i docílit v životě, tak jsou věci, které se prostě nedají obejít. Pokud chci v životě docílit manželství a říct, chci manželství, chci ten cíl, ale chci to obejít bez Boha, tak to nebude úspěšné. Chci získat nějaký úspěch, chci něčeho docílit, ale bez Boha, chci to udělat sám, chci to udělat vlastní silou. To nejde. Nemůžeme něčeho docílit, nemůžeme ani spravedlnosti před Bohem docílit z vlastního úsilí. Jedině skrze Ježíše Krista toho můžeme docílit. Náš vztah s Bohem nezačíná tím, že zjistíme, že je. Náš vztah nezačíná tím, že zjistíme, jaký je. Náš vztah s Bohem je teď takový, že jsme hříšníci a jsme v rukách hněvajícího se Boha. Přirozeně je každý z nás v nepřátelství s ním. Přísloví 9.10 říká počátek moudrosti, počátek poznání, počátek moudrosti. Počátek moudrosti je bázeň před Bohem, před Hospodinem. Poznání svatého je rozumnost. Boží hněv se zjevuje už jenom tady skrze čtení písma. Poznáváme, že se hněvá, vidíme, že něco není v pořádku, něco není správně. Bůh, ale také to nejhorší, co se člověku může stát, je, že Bůh člověka opustí. To je opravdu to nejhorší. Že Bůh někoho opustí. Čtu teď ve Starém zákoně první knihu Samuelovu. A tam je král Saul. Saul je pomazaný, je vyvolený král Izraele. Ale Saul... Asi mu to stouplo do hlavy. A Saul si začne chtít dělat věci po svém. Jedná rychle, jedná bez Boha. Saul si říká, sám to zvládnu. Byl pohledný, byl vysoký, byl silný. O hlavu vyšší než všichni ostatní. A řekl si, chci to udělat po svém. Postupem času, ale pak v pozdějších kapitolách té první knihy Samuelovi, se dočítáme o tom, že ho Bůh opustí. Že ho Bůh opustí, že ho nechá si dělat, co chce. Řekne, chceš si dělat po svém věci, já tě nechám to udělat tak, jak chceš. Jsou tam pak příležitosti, kdy Saul chce k Bohu, hledá zase nějaké řešení pomocí Boha. Ale Bůh už je daleko. Bůh už ho nechal, Bůh ho opustil. Saulovi nejenom, že je vytržené království z rukou, ale i jeho rod je vyhlazený. Boží hněv se také může zjevovat tím, že nás nechá dělat, co chceme. Budoucnost může také být to, že přijde Boží spravedlivý soud a tam
budeme věčně odděleni od Boha. Bůh nás věčně opustí. Bůh je věčně oddělen od lidí v pekle. Jak jsem říkal, na závěr aplikace, teď když chápeme, teď když vidíme, že Bůh se hněvá, že přirozeně nejsme na tom dobře s Bohem, tak chápeme a vidíme, jak obrovská je nejenom Boží láska, ale to, jak milosrdný je, že posílá svého syna Ježíše. Ta celá dobrá zpráva je dobrá zpráva, protože je řešení na naši situaci, v jaké jsme my teď. Proto je to dobrá zpráva. Proto je evangelium dobrá zpráva. To je nejdůležitější věc, kterou musíš mít vyřešenou. Jaký máš vztah s Bohem? Jak jsi na tom s Bohem? Kdo je pro tebe Bůh? Provinil jsem se proti Bohu a musím se s ním usmířit. Nemohu toho ale docílit z vlastní síly, z vlastní nějaké síly, moci, ale evangelium, Ježíš Kristus, Ježíš říká, já jsem ta cesta, pravda je život. To je Boží moc ke spasení. To je to, co může proměnit to kamenné srdce, zatvrzelé srdce, které potlačuje pravdu. Srdce masité. Můžeme říct, no jo, tak Bůh je hněvající se Bůh, ale Ježíš byl takový, že přišel a mluvil o lásce a o dobrých věcech jenom a takový byl Ježíš přece, já věřím v Ježíše. Jinak jsme mluvili už o tom, že Ježíš byl plně člověk i plně Bůh a to neznamená jenom svou bytostí tím, jaký byl, ale i s všemi vlastnostmi. Ale zajímavé je, že Ježíš mluvil o pekle víc než kdokoliv jiný v Bibli. Pokud zamítáš Boha, pokud zamítáš Boží hněv, Boží spravedlnost, tak to najednou neznamená, že je vše v pořádku. Všichni jsme přirozeně v nepřátelství s Bohu. To zamítání může také být takové intelektuální, že člověk řekne, jo, já nemám vyřešené tohle a nevím tohleto a je spoustu vědců, kteří přece nevěří v Boha. Nedává mi to tohle smysl a tohle smysl. Ano. To je určitě správné, důležité ptát si, pokládat si otázky, nechat si vysvětlit, vyřešit, ale uvědom si, nepopíráš náhodou Boha, nepopíráš náhodou, nesnažíš se to potlačit, nesnažíš si najít další chybu, další vadu v lidech, kteří často špatně reprezentují církev a říct, no podívejte se, co udělala církev, jací jsou tamti a tamti lidé a to si najít jako výmluvu pro to, proč potlačovat Boží pravdu. Všichni jsme přirozeně v nepřátelství k Bohu. Hněvá se. Všichni potřebujeme záchranu. Proto Bůh posílá svého syna Ježíše Krista jako jedinou cestu záchrany. To je aplikace pro každého z nás. A teď, když už tomu věřím, když věřím, že Ježíš za mě zemřel, když věřím, že mě proměnil, tak máme nový směr v životě. Jaká je oblast v tvém životě, ve které potřebuješ růst? Skrze modlitbu každý se můžeme modlit víc, ale můžeme se modlit. Pane, neznám tě, chci tě poznat. A teď, když známe, můžeme říct, pane, chci být více jako ty, chci růst, chci. Pane, já sám ze sebe nedokážu svědčit svým blízkým, nedokážu svědčit lidem v práci tady, nedokážu svědčit svým spolužákům. Pane, dlužím jim to. Vidím, že bych měl něco dělat jiného. Pane, dej mi sílu, dej mi příležitost, dej mi možnost s nimi mluvit a dej nejenom nám tu příležitost, ale mě i sílu
se sdílet. Dej mi ty správná slova. Určitě to na začátku není jednoduché, ale už jenom to úsilí o to, už jenom ten cíl, který máme, už jenom to je Bohu libé. Nestyďme se za to. Je to usvědčení pro každého z nás, ale i pro mě. Nestydět se za to. Nestydět se za evangelium. Je to přece jenom Boží moc ke spasení. Bez Boha je to ale bez... Nemá to smysl, nemá to cíl, nemá to žádný směr. Bez Boha toto jsou jenom prázdné papíry. Jsou to papíry, kde jsou pár slovíček, písmenek. Bez Boha to je prázdný papír. Bůh si to musí použít. Bůh si musí použít nás. Bůh si může použít své slovo na to, aby někdo uvěřil. Je to Boží moc ke spasení. Jedinou cestou je Ježíš. Ježíš sám o sobě říká, já jsem. Když chci někoho poznat, chci vědět, jaký je, kdo je, tak nejlepší je jít za ním a zeptat se ho, co seš, kdo jsi, co tady děláš. A Ježíš o sobě říká, já jsem. Řekl, spoustukrát řekl, já jsem ten dobrý pastýř a tak dále, ale hlavně řekl, já jsem ta cesta, pravda, život. Takový je Ježíš. Jaký máš ty vztah s Bohem, s Ježíšem? Amen.